No to je docela mazec. Hele, kámo, jdem na to. Co? Jdem na to? Pane. Dneska si to dáme, že jo? Tak. Ne, já si. Jemu se rozpadlo čelo. Ne, čelo je v pohodě. Nos má takový double trošku. Mám dvojitej rypák. Já se celou sformuju v nějakou šelmu. Jste Garfield. Já jsem kočka. Kočka na lovu a šťastná kočka. A jo. Na lovu a šťastná kočka. Ještě ukaž kočku v mikrovlnce.